Děkuju. Dámy a pánové, milí přátelé, s dovolením já povstanu, protože mě se lépe míšlí, to je. A rád bych udělal tu pětu, co si mám říct, moc jim na kusy o té kuké, a si ho učerá, měli by ho nečně před o tě ještě do nás. Jsme se diskutovali o tom, jak teda se toho tématu zhostit, konec konců i v souvislosti s tou aktuální mezinárodně politickou situací, která si nás měla způsobem dělat. Takže s vámi dovolím, bych teď pohořil nad vásu pojaza, se co zkusili teda, s tím souhlasíte a jestli to je to, co odpovídá vašemu očekávání. Já jsem přemýšlel, jak to téma otevřít. Asi je dnes znovu nějak aktuálně před našima očima, protože po takovém období jaksi znejistění a rozmlžení hranic mezi dobrem a zlem, to vypadá dnes najednou, že tady zase po možná desítkách let je, zdá se, nějak vystupňovaný konflikt, nejenom mezi všelijakými politickými silami a tlaky a trendy, ale konflikt, který se jeví aspoň z mnoha hledisek jako součást boje mezi dobrem a zlem. Jo? I když to možná nehodnotíme všichni stejně, možná bychom ani nepřiřadili to plusové a mínusové znamínko na ty dvě strany sporu stejným způsobem. Ale mám na mysli teda ten konflikt na východ od nás, ten rusko-ukrajinský konflikt, a zkusíme se k němu přiblížit z hlediska toho, co je názvem toho dnešního společného zamyšlení. Svět jako bojiště dobra a zla. Tohle je způsob vnímání světa, který, když se podíváme do minulosti, tak je vlastně převažující. Většina našich předků, většina těch kultur, které zatím v lidských dějinách vůbec známe, tak vnímala skutečnost a taky lidský život jako součást boje mezi dobrem a zlem. Jako určitou výzvu zařadit se na tu správnou stranu barikády, pokud možno teda na tu stranu dobrá, a nějak čelit těm výzvám té jaksi protilehlé strany. Neznamená to úplně, že by naši předkové věděli přesně, co si pod tím slovem zlo mají představit. Na jednu stranu s ním počítali, na druhou stranu ale nějakým způsobem vždycky hleděli na zlo jako na tajemství. Já vám přečtu jedno místo z listu Efeským, kde apoštol Pavel líčí život svůj a svých současníků následujícími slovy. A tak, bratři, svou sílu hledejte u Pána, oblecte plnou Boží zbroj, abyste odolali ďáblovým svodům. Nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám a všemu, co ovládá tento věk tmy. Proti nadzemským duchům zla. Proti nadzemským duchům zla. Odkud to apoštol Pavel má, kde se bere tahle představa, že lidský život je prostě nějakým způsobem vtažen do boje proti silám zla? Kde se ta myšlenka vzala? Nebo jak na to přišel? No, samozřejmě přišel na to tak, že byl vzdělán v židovské duchovní tradici, takže nějakým způsobem od dětství poslouchal ty biblické příběhy. Biblické příběhy, které se týkají tajemství zla, ale nevysvětlují ho. Jaké je tajemství zla podle toho biblického vyprávění? To jako není úplně jednoduchá otázka. Čteme, že někde na začátku, úplně v těch prvních kapitolách, se objevuje na scéně lidských dějin jakýsi pokušitel, který přemlouvá naše prapředky, a nakonec je v tom přemlouvání úspěšný, ale kde se vzal, co to je, kdo to vlastně byl, ten pokušitel, to tam vysvětleno není. Nejenom, že to není vysvětleno v první knize Bible, ale když máme nějakým způsobem vypátrat v Biblii, kde vlastně se hovoří o tom pádu nějaké andělské bytosti, tedy ten nejobvyklejší výklad, že prostě původ zla souvisí s nějakou andělskou vzpourou, že mezi
jaksi těmi nebeskými bytostmi došlo k nějakému pyšnému vzepření se stvořiteli a pak od té doby je tady nějaký padlý anděl a ti, kdo se přidali na jeho stranu. My to známe možná spíš z literatury nebo z kinematografie, jo? Ale tak ano, tohle je nějak ten příběh, který v kulturních dějinách Evropy zásadním způsobem určoval představivost našich předků, co se týče teda pojetí světa jako bojiště dobra a zla. Ale kde se teda vlastně tohle dočteme? Já vám to připomenu, jo? Je to vlastně překvapivé, jak zvláštní, málo známé, těžko dohledatelné pasáže, a ještě navíc jenom dvě, v celé té Biblii o tom snad nějak vypovídají. Ve 14. kapitole Izajáše se mluví o tom, že jakýsi tajemný panovník, který zřejmě byl prostě pouhým smrtelníkem, ale najednou je oslovován, jako kdyby ještě za ním byla jakási kosmická mocnost, která daleko přesahuje vůbec parametry lidského bytí. I nejhlubší podsvětí je kvůli tobě rozrušeno, čeká na tvůj příchod. Do podsvětí byla svržena tvá pýcha, jak jsi spadl z nebe, třpitivá hvězdo, jitřenky synu. V srdci jsi říkal, vystoupím na nebesa, vyvýším svůj trůn nad boží hvězdy, zasednu nahoře setkávání na nejzasším severu. Tak tohle je podle mnoha vykladačů židovských i křesťanských líčení pádu satana, Lucifera, andělského knížete, který takovýmhle způsobem se nějak vzepřel. Věděli jste to? Izajáš 14 je to vlastně ve skutečnosti docela taková jako neúplně často citovaná pasáž, stejně jako ta druhá, která vlastně spolu s tou, co jsem právě přečetl, dává dohromady alespoň náznak toho, jak to jako všechno začalo podle toho biblického příběhu. To je Ezechiel 28, nějaký zase panovník, tentokrát ne babylonský, jako u toho Izajáše 14, ale týrský král u Ezechiele 28. A tam se zase mluví v prvním plánu k nějakému pouhému smrtelníkovi, ale jako kdyby skrze něj teda prorok promlouval ještě k jakési kosmické bytosti. Byl si věrným obrazem pravzoru, plný moudrosti a dokonale krásný. Byl si v Edenu, v zahradě boží, ozdoben drahokamy. Tvé bubínky a flétny byly zhotoveny ze zlata a tak dále. Pro tvou krásu se tvé srdce stalo domýšlivým. Procházel ses uprostřed ohnivých kamenů a tak dále, až se v tvém srdci nalezla podlost. Jsou to výpovědi, které jsou vlastně možná úplně na první poslech nápadné tím, že používají básnické obrazy, které kolem toho tajemství zla a jeho původu krouží, ale které ho nevysvětlují. Tohle není žádné jasné jakoby odtajnění toho tajemství, že jo? Proč se tam mluví o nějakých drahých kamenech, jak byl si v Edenu v zahradě boží třpitivá hvězdo, co to je, teď to je řeč básnické obrazotvornosti, že jo? Která to neznamená, že bychom tu výpověď a její závažnost měli nějak zlehčovat, ale rozhodně to nejsou nějaké definice, že jo? Je to vlastně snaha vypovědět něco, co nejde vypovědět tak úplně. A vtip je v tom, že víc toho v Biblii o původu zla nemáme. Víc toho v Biblii o původu zla, myslím, ne zla v lidském světě. Jakmile to zlo vstoupí do lidského světa, tak tam už je situace přehlednější. Ale tohle je zlo, které je jakoby ještě dřív a víc a výš než v lidském světě. To, mluvíme o zrodu zla nebo o původu zla. No a moudří vykladači, jak židovští, tak křesťanští těchto slavných biblických výpovědí, se sklánějí před tajemstvím zla. Konec konců i to, že se o něm mluví takhle trochu tajemně, záhadně, chápou jako svědectví o tom, že ono to nejde úplně snadno říct. A teď samozřejmě zkusme udělat velký a rychlý teda krok v čase směrem k naší současnosti. Dneska výpovědi tohoto druhu na téma původu nebo podstaty nebo tajemství zla, jaksi nejsou příliš populární, nejsou příliš rozšířené, protože se zdá, jako kdyby patřili do takového toho dětského období lidských dějin, kdy lidé ještě věřili na zázraky a na pohádky a na všelijaké nadpřirozené jevy.
A kdysi teda vysvětlovali to, s čím si nevěděli rady, prostřednictvím nějakých takovýchto představ. Takže se z toho, jaksi z té děsivé, obávané postavy Satana, Lucifera, knížete temnoty, kterého známe z biblických výpovědí, stal čert. Čert, který smrdí, který má rohy a kopyta a hraje mariáš a je rozcuchaný a většinou je napůl komický v českých pohádkách. To je zajímavá věc, že česká pohádková tradice si z čerta dělá legraci. Typicky, že jo, to je popleta většinou, nebo prostě taková, jakoby, jako v pohádkách Zdeňka Trošky je to vlastně většinou komická postava, nikoliv postava jakoby obávaná nebo děsivá. A to souvisí teda s tím, že ten osvícenský věk, který jaksi v duchu ideálů rozumu, pokroku a osvěty jaksi skoncoval s těmito představami, protože je jakoby spatřil jako, co si řekněme, nevědeckého, nebo předvědeckého, nebo naivního, nebo pošetilého, nebo patřícího teda do bájného dávnověku. A tak se ta osvícenská věda ve své snaze a velmi úspěšné snaze v mnoha oborech, jak si pokusila vysvětlit to, čemu naši předkové říkali tajemství zla, případně těch sil zla, nebo dokonce nějakého knížete temnoty, který by snad měl být jakousi, jakýmsi vrcholem pyramidy toho, té hierarchie zla. No a přicházeli s vědeckými vysvětleními, že zlo vlastně, ačkoliv je to metafora, která je stále docela často užívaná mezi lidmi, jako takové není, že to, čemu předkové říkali zlo, jsou prostě jevy, které jsou vysvětlitelné přírodovědecky, víceméně všechny. Takže se na zlo začalo hledět jako na prostě metaforické označení, například když se dřív říkalo, že nějaký člověk je zlý, tak se v té době osvícenské přírodovědecké racionality většinou ta jakoby zlá povaha nějakým způsobem diagnostikovala lékařsky. Že to není člověk zlý, ale že je šílený. Že lidé, kteří jsou krutí a nemilosrdní a dělají jim radost druhým ubližovat, jsou takový proto, že je v dětství týrali, že sami mají nějaké hluboké vnitřní zranění, nebo že jsou prostě psychicky nemocní. Říká se tomu medikalizace zla. Že se z problému zla udělá lékařský problém. Jo? To je vysvětlení, které samozřejmě na některé jevy může platit. Problém ale je, že například tváří tvář hrůzám 20. století bylo víc a víc jasné, že k takovým šíleným jevům, jako byl německý nacismus nebo jako byl holokaust, snaha o konečné řešení židovské otázky v průběhu druhé světové války, že na to tahle teorie nestačí, že Hitler nebyl nemocný nebo nebyl jenom nemocný, že byl zlý. Že se to nedá, protože pokud byl nemocný, tak ho měli léčit, že? A pokud byl nemocný, tak zasloužil soucit a ne hněv, že? Pokud se to celé překlopí do psychologického, sociologického, ekonomického a jakého ještě jiného vysvětlování příčin, které nakonec jakoby si rozeberou celé to silové pole zla, takže nic nezbyde, že není žádné zlo, že jsou prostě jenom politování hodné okolnosti lidských životů. Jenomže ono se potom stalo také i v důsledku toho 20. století a těch několika rozpoutaných pekel na zemi, že se najednou tyhle vědecké snahy nějak redukovat nebo odvysvětlit zlo jevili čím dál tím víc nedostačující. Už Immanuel Kant, velký osvícenský filozof, trval na tom, že existuje radikální zlo, které nejde vysvětlit, které je i pro filozofa něco, na čem si jakoby vlastně láme zuby, co s čím neví, co počít, co ho vrhá do bezradnosti. Radikální zlo, bezúčelná krutost, která nemá žádný přírodovědecky vysvětlitelný důvod
a kterou nenacházíme v mimolidském tvorstvu, v lese, když se díváme na to, jak se k sobě chovají zvířata, dokonce i ta zvířata, která jsou dravá, takže se živí jinými zvířaty, tak tam nenajdeme bezúčelnou krutost. To znamená týrání za účelem potěšení z toho, že někdo působí bolest. To dělají jenom lidi. To je zajímavé, že to je věc, kterou nenajdeme nikde jinde než u lidí. Že totiž příroda sama a to vesměs účelné chování jednotlivých tvorů prostě nezahrnuje tuhle bezdůvodnou krutost, prostě způsobování bolesti za účelem jakoby zvráceného potěšení tady z toho. Protože když nějaký tygr dáví antilopu, tak to nedělá, protože je krutý, ale protože má hlad a nedělá to proto, aby způsoboval bolest. To znamená, že na jednu stranu právě tajemství zla, jako byly ty, které jsme četli v Biblii, jsou vlastně metaforické, to znamená, krouží kolem tajemství zla, ale nenabízejí jeho definici a nenabízejí jeho vysvětlení. Ale jak rostoucí počet učenců 20. století stále víc jak si objevuje, my vlastně nemáme žádný lepší jazyk. My nemáme žádné přesnější výrazivo. My můžeme mít odstup vůči těm poetickým výpovědím o tajemství zla, které jsem četl z Bible, ale jak to teda řekneme lépe, jak to řekneme přesněji, jak popíšeme to tajemství zla adekvátnějšími výrazy, než jsou ty biblické. Zdá se, že ta jediná možná cesta, že se to zredukuje na lékařský problém, nenabízí přesvědčivé řešení. Carl Gustav Jung, který jaksi se zabýval tak podobně jako jeho učitel Sigmund Freud objevováním nevědomých rovin lidské duše, tak řekl, že naše nevědomí satana zná, a to i přesto, že náš rozum ho třeba odmítá, nebo že prostě popírá existenci něčeho nebo někoho takového, jako je satan, no tak ho zná. Je s ním obeznámeno, jakoby ta ponorná úroveň lidského nitra, která jakoby se nezabývá za stolik nějakými metafyzickými otázkami, ale je vnímavá vůči tomu, co působí. Jo. Jeden filozof českého původu říká vlastně v jakési parafrázi téhle Jungovy myšlenky, že satanovi nevadí ateismus. To je taková samozřejmě trošku hříčka nebo nadsázka. Satanovi nevadí ateismus, aspoň může v klidu pracovat. Jo? Prostě této bytosti nebo této síle nebo tomuto faktoru nebo této veličině, ať už tomu jakkoliv budeme říkat, vlastně nezáleží tak moc na tom, aby lidi věřili v jeho existenci. Že jo? Co se týče působnosti, tak to nemusí být vždycky jenom výhoda, když lidé počítají s tím, že existují nějaké síly zla nebo že mají dokonce nějaké zosobnění. A teď, když jsme tady jako prostě Evropané 21. století vystaveni tomu jakoby návratu zla do veřejného prostoru, kdy možná od doby druhé světové války mnoho z nás Evropanů poprvé hledí nevěřícně na to, co se nedaleko našich východních hranic prostě teď děje a jakým způsobem se tam uvedly do pohybu síly, faktory, které opravdu teda jakoby odolávají nějakým politologicko-sociologickým vysvětlením. Není snadné říct, aha, no tak to je jenom nějaký druh nacionalismu v kombinaci s nějakým druhem něčeho. Zdá se, jako kdyby tady znova vystrkovalo růžky cosi, co asi opravdu nejlépe jde označit souslovím tajemství zla, které nejde úplně odvysvětlit tím, že ho rozebereme na prvočinitele, jakkoliv tam ty sociologické, politické, historické a jiné faktory určitě rozeznat nějak jde. A když mluvíme o té osvícenské kultuře, o té kultuře osvícenské racionality nebo vědeckého pohledu na skutečnost,
ve které jsme všichni nějakým způsobem vyrostli a která jaksi určuje naše horizonty, a je to jistě dobře, a která vlastně už přestala umět nějak pracovat vědomně s tím tajemstvím zla, tak je jedna oblast, která i v té moderní a postmoderní osvícenské kultuře dál nějak s tím tajemstvím zla pracuje. A právě třeba hlubinní psychologové na ní poukazují, jakože to je ještě ta jakoby enkláva moudrosti pořád ještě v tom racionalistickém světě současnosti. A to je umění. Umění, to jest poezie, literatura, výtvarné umění, kde na rozdíl třeba od té osvícenské vědy dál to tajemství zla z různých stran jaksi je nějakým způsobem tematizováno. Mnoho historiků literatury 20. století ohromně překvapuje skutečnost, že pravděpodobně nejvlivnější knihou 20. století, nejvlivnějším počinem na poli krásné literatury 20. století je Pán prstenů J.R.R. Tolkiena. Kniha, o které si můžeme myslet cokoliv, z hlediska počtu prodaných výtisků a počtu překladů do národních jazyků a tak dále, se zdá, že Pán prstenů je jedna z úplně nejvlivnějších, nebo dokonce ta nejvlivnější kniha 20. století na poli krásné literatury. A teď, co je vlastně překvapivé, že naprosto klíčovou zápletkou tady toho hrdinského eposu je odvěký střed dobra a zla, svět jako bojiště dobra a zla. To dává rámec celému ději Pána prstenů a zřejmě to rezonuje, nejenom toto jistě, ale to rezonuje nějak s něčím pořád hluboko teda vřímajícím v srdcích a myslích nás, současných Evropanů, že to má takovou ozvučnost. Konec konců, i ty politické katastrofy, i ty politické podoby zla v tom 20. století možná nejlépe dokázali vyjádřit básníci. Básníci, kteří na rozdíl od přírodovědců, anebo na rozdíl od opatrných filozofů, docela klidně dál užívají podobné výrazivo, ohledávající tajemství zla, jako je to, které jsem četl z Bible na začátku. Já vám přečtu jeden příklad, který se týká politické katastrofy v naší zemi před několika desetiletími, o které jeden z možná největších básníků české poezie 20. století, Karel Kryl, zpívá mnoho ze svých písní, a jedna z nich, která ve skutečnosti pojmenovává určitou politickou podobu zla, zároveň teda překvapivě hojně a výstižně, právě že neskutečně výstižně, mluví o tajemství zla, včetně tedy toho jeho osobního původce. V měsíci září, kdy jablka zrají, kdy mantilu noci svit měsíce protkal, kdy dozněla hymna, již v půlnoci hrají, já poprvé tehdy jsem satana potkal. Ten satan měl líbeznou postavu pany a nepáchla síra, však voněly květy a v úsměvu něha bez jediné hany, jen z úst jako hadi mu syčely věty. Jen nech si svou duši, tak ničemu není. Vždyť mnozí i zdarma ji upsali čertu, však hlas, to je zboží, jež dneska se cení a dobře se platí, to beze všech žertů. Já pro ten tvůj hlas jsem si ohlávku uvil a stráž mi ho do klece vsadí. A kdybys pak stokrát i andělsky mluvil, tvůj hlas tě zradí. Dnes jako kníže si v paláci žiji, mám ve stájích koně a v zahradách pávy. Jím ze zlaté mísy a z křišťálu piji, jen rádio nemám a nesnáším zprávy. Neb kdykoliv válkou se o lásce bájí, když slaví se vrazy a obchody s časem, když svatými slovy se bezpráví hájí, když hlásá se lež, tedy vždycky mým hlasem. Mé lůžko je měkké, však propijím noci. Mám z démantů bazén a ze zlata ryby. Mám přebytek všeho, píchy i moci. Mám v paláci všechno, jen lidé tu chybí. Dnes podruhé oko mé satana spatří. Je krásný však s úsměvem krysím. Vždyť jemu dnes s hlasem i duše má patří, když na větvi visím.
To je báseň, po které by se mělo rozhostit ticho, až teda váhám, jestli vůbec to ticho narušit nějakým komentářem. Ale zajímavé na této Krylově básni a písni, kterou možná znáte, je způsob, jakým on tím starým jazykem postihuje určitý rozměr toho zla, politického zla v měsíci září, to je po srpnu 1968, čili popisuje tam normalizaci a zaprodanost toho vypravěče té jaksi lživé propagandě, až ho to teda dovede k úplnému vnitřnímu rozkladu a na konci té písně teda k sebevraždě. Psychologie zoufalství a psychologie sebevraždy, to je vědní obor, který také s velkým respektem a s bázní mluví o tajemství zla. Protože psychologové znalí těchto velmi teda stinných a tragických stránek lidského bytí vědí, že hlas, ten hlas, koneckonců a píseň se jmenuje Hlas, jo, ta Krylova píseň se jmenuje Hlas, že ten hlas, který slyší člověk v sobě, který říká, neměl ses narodit, nikdo tě nemá rád, zase si to zvoral, jsi k ničemu, tenhle hlas, ať už mu připíšeme jakýkoliv původ, ať už ho vysvětlíme nebo odvysvětlíme vědecky nebo nevědecky, tak tenhle hlas, který slyší člověk v sobě a který ho žene k zoufalství, neuvěřitelně přesně vystihuje to, co znamená to hebrejské slovo satan, které ve skutečnosti je radno chápat spíš jako sloveso, spíš jde o satanování ve smyslu obžalovávání, obviňovávání. Ten sebeobvinující, sebenenávidějící, usvědčující, na sebe žalující hlas, který člověk v sobě slyší a který ho skutečně může dohnat až teda k zoufalství a nebo až teda k rozhodnutí, že si vezme život, jako v té písni. Tohle je tajemství, které taky nejde vědecky proniknout, analyzovat a tím teda odtajnit. To je něco mezi nebem a zemí, jestliže se člověk může dostat až teda do takové situace, že nechce dál žít, no tak je zřejmé, že teda nějakým způsobem to tajemství zla prostě hněte jeho duši. Ať už nabídneme jakékoliv vysvětlení, že jsou to jakési nevyřešené psychické energie a nějaká jejich zauzlení, nebo jak. Morgan Scott Peck napsal knihu, která se jmenuje Lidé lži, ve které mluví ze zkušenosti jaksi vlastně psychoterapeutického doprovázení lidí, kdy mě opakovaně s těmi klienty zkušenost, že se zdálo, že ať už použijeme ten tradiční jazyk posedlosti zlým duchem nebo nějakými vnitřními démony, se kterými ten člověk zápasí, anebo to celé přeložíme do vědecké terminologie, tak se ve výsledku vlastně zas až tak moc nemění. Je to věc v podstatě slovníku. Z hlediska toho, jak potom jde takovému člověku pomoci, nebo jak se jde snažit mu pomoci. A tohle jsou některé příklady, nechci mluvit dlouho, tohle jsou některé příklady toho, kdy nám to tajemství zla i v tom našem vědecko-technologickém věku, kdy na skutečně mnoho věcí máme odpovědi a máme mnoho důvodů k vděčnosti za všechny ty úžasné výsledky vědeckého poznání skutečnosti, tak tady pořád zůstává to tajemství zla, před kterým jsme stejně němí, zdá se, jako naši předkové, a ta snaha z toho udělat lékařský problém a i v té současné situaci jste to určitě zaznamenali, že je snaha vlastně vysvětlovat některá rozhodnutí ruského prezidenta farmakologicky, že je jeho vnitřní
svět jakoby určován nebo deformován nějakou léčbou jeho zdravotního stavu. Já teď dávám úplně stranou tu politickou stránku věci, možná na to nemáme stejný názor, ale to bezděčné jakoby lovení nějakého vědeckého vysvětlení toho, co ve skutečnosti čemu nerozumíme, to docela často je prostě jenom maskovaná bezradnost, že si nevíme rady s tou situací, tak ji zkusíme převést na nějaký jakoby třeba lékařsky nebo třeba ekonomicky nebo sociologicky vysvětlitelný případ. A zdá se, jak svědčí to největší umění, zmínili jsme Karla Kryla, zmínili jsme Pána prstenů od Tolkiena, jak svědčí ty prastaré, moudré texty, které teda aspoň pro naše předky byly nějakým směrodatným komentářem toho tajemství zla. A teď se dostáváme k závěrečné myšlence, která mi připadá vlastně z určitého hlediska nejdůležitější, protože zcela praktická. My totiž pravděpodobně ani dneska v tom 21. století to tajemství zla nerozluštíme, nerozlouskneme ho, neodstraníme ho, nesprovodíme ho ze světa tím, že řekneme zlo je dvojtečka a chemický vzorec nebo prostě nějaká matematická formule. Ale stejně jako předkové, a to je dobré, že jsme na tom vlastně stejně jako oni, to zlo můžeme chápat jako mobilizaci k dobru. Jako výzvu k dobru. To, když před našima očima teď vyvstává zlo, které možná v tom našem zorném poli tolik nebylo, ne že by v Africe nebo v některých jiných částech světa nedocházelo k podobným tragickým situacím, jako se to dneska děje na Ukrajině. Jenom to bylo přece jenom o poznání dál od našeho zorného pole, takže nám to tou svojí jakoby blízkostí netrčelo před očima tolik, jako když teď prostě je v České republice několik set tisíc uprchlíků z Ukrajiny, zejména teda uprchlic a jejich dětí a tak. A tak jako před staletími i dneska je nakonec zlo tajemstvím, které ale zároveň je docela zřetelným a docela v tomhle vlastně velmi srozumitelným podnětem pro každého člověka, který je nějakým způsobem s tím tajemstvím zla konfrontován, aby se stal součástí řešení. To znamená, aby z té teoretické úrovně přemýšlení nebo spekulování o podstatě zla sestoupil na tu praktickou úroveň a položil si otázku, co můžu dělat já teda, kde je moje místo v téhle situaci nastolené tady tou humanitární katastrofou, o které čtu každý den prostě ve zprávách. Jak to někdy židovští pamětníci osvětimi formulují, že od té otázky, kde byl Bůh v osvětimi, je dobré přejít k otázce, kde byl člověk v osvětimi. Kde byl člověk v osvětimi? Kde byl člověk, z jehož hlediska to přece mělo být nemožné, nemyslitelné? A jistě, že ta odpověď, jak tušíme, je, že byl v těch pomáhajících vězních, kteří teda jakoby se nějak dokázali dostat přes tu pudovou snahu o sebezáchovu, k tomu, že taky třeba občas pomohli někomu ještě o něco zbídačelejšímu, než byli oni sami. Že to je nakonec vlastně hlavně výzva, která mívá velmi srozumitelný a praktický rozměr. Co dělat teďko s tou situací, o které prostě slýcháme dnes a denně na Ukrajině. No, co můžu udělat já? Ne, kde je Bůh, když vítězí zlo, ale kde je Pavel Hošek, když vítězí zlo? Co může udělat on se svými penězi, se svým časem, se svojí kapacitou? Kde je to místo, kde já můžu přejít od teoretických úvah
k vyhrnutí si rukávů a přiložení ruky k dílu, jistě jako bez všeho velikářství, rozhodně jakoby ten příspěvek každého jednoho z nás nebude obrovský, ale nějaký může být vždycky. Jo. Jak to hezky v tom filmu Božský brůz, nakonec v jeho pozoruhodném vyústění v závěru slyšíme, když Jim Carrey, teda ten herec představující hlavní postavu, jakoby zmoudří, tak tam zaznívá ta otázka, ptáš se, jestli se dějí zázraky, ty se staň zázrakem, ty buď ten zázrak. Kladeš si otázku, jestli se dějí v tomto světě zázraky, tak ty buď ten zázrak, v životě člověka, kterého si dneska potkal. Ty buď ta kladná odpověď na otázku někoho, kdo prostě potřeboval pomoc a ty si zrovna šel okolo. A tohle je podle mě nakonec ta velmi praktická, velmi srozumitelná výzva, která je spojená s tajemstvím zla. Zlo je výzva k dobru. Život je boj. To věděli naši předkové ještě líp než my. My to dneska už zase trochu víc víme, takže jeden ze způsobů, jak mnozí novináři podle mě moudře komentují to, co se děje na Ukrajině, že to vlastně v něčem je pro nás při vší tragičnosti, samozřejmě, kterou nelze nějak zmenšovat, dobře, že máme příležitost jakoby si srovnat priority, urovnat si stupnici hodnot a říct si, aha, tak jak já můžu teda být součástí odpovědi na tuhle situaci. A to poslední, co asi stojí za to přece jenom ještě naposled dát slovo té staré moudré knize, u které jsme začínali. To, jak předkové hleděli na tajemství zla, jak jsme o něm četli v těch biblických pasážích, v sobě neslo taky určitou naději a důvěru, že navzdory všemu zdání dobro je silnější než zlo. Že navzdory všemu zdání, i když to zlo někdy jakoby vítězí, tak má smysl zůstat na té správné straně barikády. Má smysl jakoby zapojit se na té správné straně do toho věčného boje mezi dobrem a zlem, protože ano, všichni umřeme, ale láska je silnější než smrt, jak si křesťané nedávno připomínali o Velikonocích. Ano, tenhle svět možná spěje k nějakému zániku, ale ne do propasti nicoty, ale jak že ho věřili a věří do dneška křesťané, spěje do náruče milujícího stvořitele. A proto to má smysl. Proto je možné nacházet útěchu a naději a taky odvahu v těch slovech knihy Zjevení, že Bůh jednou setře všelikou slzu. Že to prostě dopadne dobře. Že má smysl, to jsou že, ta slavná, mnohokrát citovaná slova Václava Havla, že naděje to není jistota, že něco dobře dopadne, ale přesvědčení, že něco má smysl bez ohledu na to, jak to dopadne. Jak to v danou chvíli dopadne. Protože zlo, jakkoliv má někdy v dané situaci navrch, tak prostě nebude mít poslední slovo. Alespoň to je ta naděje a důvěra našich předků, kterou čerpali z té knihy, ze které jsem četl. Že to teda tím pádem zároveň znamená pozvání do toho zapojení se do boje mezi dobrem a zlem na té správné straně. To jest, dobro chce vítězit v tomhle světě a mimo jiné prostřednictvím nás, kdo jsme teďko tady v téhle místnosti. To, kudy chce dobro vítězit nad zlem v tomhle světě, je mnou a tebou a námi a vámi. My jsme ty cesty, kterými to dobro chce zvítězit nad zlem v tomhle světě. Tolik, přátelé. Děkuju za trpělivost. Snad teda jsem řekl dost provokativních myšlenek, aby jsme měli o čem diskutovat.
takže kdo chcete, se ptejte. Já bych měl asi dvě otázky. První je, jak se díváte v tomhle kontextu na ten slavný šambrodský proces, kdy vlastně byli, musím to asi uvádět, je byl souzen Bůh a to všechno, co to znamenalo. Druhá otázka je, jak se díváte z tohoto kontextu na filozofii existencionalismu, která byla jako sebevraždu de facto, tato východisko z takové situace dojíště dobrá zla. Aha, tak děkuju za otázky, které mě nutí usednout. Kratičce, šamgorodský proces pro nás ostatní, pokud jsme se s tím nesetkali, je jeden konkrétní příklad tradice, která je pozoruhodně prastará v židovství. Dokonce má kořeny v knize Žalmů a v Jobovi a v Jeremiášovi. Je to totiž myšlenka, která zní jako nesmírná opovážlivost nebo troufalost, kdy se teda věřící člověk, spoléhající na boží zaslíbení, obrací se stížností na samotného stvořitele, kterého jakoby volá k odpovědnosti za to, co přece řekl, že za to ručí. Jo? Ten předpoklad je, ano, důvěra v Hospodina, bez které by to celé nedávalo smysl, ale zároveň je to, jak se tak že říká, chucpe, tedy drzost, ovšem, jaká si řekněme, svatá drzost v tom, že najednou je ten smluvní partner, ten nebeský smluvní partner, volán k odpovědnosti za to, jak si vede v tom, co teda svému lidu slíbil, že se na to můžou spolehnout. Jo? Tak šamgorodský proces, to znamená Bůh na lavici obžalovaných v tomto případě, v podání Elího Wiesla, židovského spisovatele, je jeden příklad tady té tradice. Jo? Tradice, která vlastně zrovna ten spisovatel Elí Wiesel konec konců svým životním dílem trošičku pokračuje v tom též, jo? Protože on teda sám prošel osvětimí a ten jeho život je zápasem. Zápasem nad tou v podstatě otázkou, se kterou se nějak potýkáme i dneska. A to jeho řešení, ke kterému se jak dobírá, ono to není jako myšlenkové řešení, to je řekněme nějaká jeho životní cesta, je jakoby paradoxní v tom, že on tomu říká teologie protestu, to jest, on se jakoby pře s Bohem o to, jak mohl dopustit něco takového, jako tu tragédii národa druhé tvého. Ale se s ním, to není to, jak je od zády, je to, jak se jim otočí od zády. Ano, je to jakoby, protože on jakoby takovou tu poměrně příliš přímočarou, zbožnou odpověď, jakože Pán Bůh ví, co dělá, nebo že to má nějaký prostě jako vlastně nakonec blahodárný účinek, to, co se třeba dělo v Osvětimi, tak tu jakoby přijmout nedokáže. Proti té se jakoby bouří a vlastně se zlobí na ty, kdo takhle jako moc rychle jsou s tím hotoví, zbožně. Ale na druhou stranu má za to, že otočit se teda jako někteří, on to nemá za zlé těm svým židovským soukmenovcům, kteří prostě ztratili víru v Osvětimi. Jo. Ale má za to, že to je taky vlastně nešťastné, protože to je v podstatě rezignace vůči zlu. Jo, prostě propadnout hořkému cynismu, tváří v tvář teda tomu, co se dělo v Osvětimi, je na jednu stranu lidsky naprosto pochopitelné a na druhou stranu je to trochu vlastně rezignace před tím zlem, kterému se takhle jakoby dopřává vyhrát vlastně. Jo. No. A jako vlastně jakýsi celoživotní zápas, to je jakoby to silové pole, ve kterém se ocitá Elí Wiesel. A mimo jiné to vyjadřuje teda v tom šamgorodském procesu. No. Už jenom jednu větu za mě krátce. Já si myslím, že ta kniha Žalmů v tomhle opravdu pro ty z nás, kdo jsme věřící, je jakoby pozváním k tomu, aby člověk teda opravdu jakoby otevřel srdce a řekl všechno, nebo jako prostě nesnažil se o spisovnost modlitebních formulací za každou cenu,
Když prostě v té knize žalmu opravdu vidíme, že ten žalmista je jako rozhořčen a řekne, ty jsi na nás zanevřel, jak to, tak kdy už se rozpomeneš, jo? Že tam je náznak té jakoby svaté drzosti, se dá říct. Jo? Což je ale způsob, jak zachovat věrnost, ne jak ji nezachovat. No. Tak snad teda, abych o tom nemluvil 20 minut. Proč to byla ta tolik otázka? Existencialismus. Inu, jako to je, že jo, velmi vlastně nakonec citlivá otázka, jak je to vůbec s tím rozhodnutím nakonec teda jakoby vrátit vstupenku, jak se to někdy metaforicky označuje, a tím, že asi všichni máme v zorném poli nějakou takovou tragédii, nebo třeba dokonce i v nějaké širší rodině, tak je vlastně hrozně to jakoby citlivá věc. Každopádně předkové se vlastně překvapili se vůči teda sebevraždě, že místo nějaké útěchy těm zdrceným pozůstalým ještě museli nést to, že ani dotyčný nebyl pohřben na církevní půdě, ale za zdí hřbitova a tak dál. A člověk si říká, jejda, tak to jako neličtější už snad jako nešlo být. Jo? Ale ono to podle všeho je proto, že ta společnost se tím chtěla jakoby bránit před tím, co se stalo, když vyšlo utrpení mladého Wertera v Německu. Jo? Prostě to je jakási romantizovaná, estetizovaná sebevražda v téhle knize, po které se velmi teda znásobila sebevražednost mladých lidí v Německu. Jo? A Goethe pak musel teda nějak žít s tím, že řada mladých lidí v Německu byla inspirovaná jeho knihou k tomu, že ukončili svůj život. Jo? Jak to je s člověkem, který prostě dospěje k tomuhle jako ultimátnímu gestu vlastní jakoby svobody, nebo jak to říct, že teda jako se prostě rozhodne, protože smí jako takhle ten svůj život ukončit, těžko říct. Já myslím, že mě vždycky první napadne maminka teda jako no, jako asi bych to určitě nechtěl soudit, protože stejně nikdo nikomu nevidí jakoby do hlavy. Ale pokud si člověk představí, že vždycky je tady asi aspoň někdo, kdo dotyčného měl rád, mi přijde, že to je jakoby aspoň z tohohle hlediska jako tragédie toho, že při nejmenším nějaká další srdce tím budou zlomená jako tímhle rozhodnutím. Nevím. Možná bych si potřeboval trošičku jakoby chvíli promyslet odpověď. Já jsem v tom kontextu třeba těch lidí, co zažili zlo, třeba přímo tam, jak teď vidíme ten konflikt, jestli třeba často není součina sebevražda už jedinou cestou, kterou vidí dneska, jak to celé třeba ukončí jako trápení. Jak se z toho jakoby vyprostit? Vymanit ze zla v podstatě. Že to zlo prostě přináší tak velký tlak, že to generuje v podstatě jiným způsobem další zlo formou té sebevraždy. Ano, určitě. Asi nám není, jakoby, nejsme právě takovýhle případy soudit, nebo oduševněle říkat, že ten člověk to neměl udělat. Jo? To bychom asi nejdřív museli být v té situaci a kdo ví, jak bychom obstáli. No. A jo. Někdo další? No, já když přemýšlím nad vlastně Adamem a Evou a tím jejich postojem k tomu, co jim Bůh řekl, že vlastně jedli z toho stromu poznání dobrá a zla, tak jako kdybychom my jako potomci toho Adama a Evy jako tohleto poznání měli, znamená, že nám je to přirozené to poznat. Ale já možná nemám otázku, spíš co mě napadlo, takhle myšlenka, jakoby Bůh nechce po nás, abychom jakoby hledali původ toho zla, jako toho původce, jako já mám ten pocit, že vlastně Bůh chce, abychom hledali dobro a hledali jeho. A to zlo tady máme stejně, tak jako tak, prostě díky tomu, že Adam a Eva jedli z toho stromu, tak to tady je.
a musíme s tím nějak žít. A někdy to vyplave v horší rovině, jako třeba teď na té Ukrajině, a někdy je to takový utlumený, to zlo schovaný. Ale je to tady. Takže mě osobně jakoby pomáhá to, že hledám to dobro a s tím existem. Mě je hrozně blízký C.S. Lewis. Já vím, že jste se tím zabýval a hodně, jak psali několik statí, že jo, na tohleto téma. Takže pro něj to bylo hrozně těžké. Na nějaký výpovědi psal o tom, že vlastně se musel dostat do myšlení toho zlýho. A to jakoby jsme jako neměli, jako, jo? Že jakoby to není jako hledat, jako odkud pochází, proč to udělal, zase tohle. Jo, jako kdyby je to tady, prostě to tady je, a tak dobře, ale není to, nemá to být pro nás ta cesta hledat, když to tak řeknu. Jestli jako s tím souhlasíte, takhle nějak... Naprosto, děkuju, to je bych řekl, velmi přesný vystižení konec konců i toho Lewisova vlastního zdráhání. On totiž, protože Rady zkušeného ďábla byly nesmírně úspěšný jako knížka, už teda, když to vycházelo na pokračování jako ta literární příloha jedněch novin a pak jako knížka, a byl přemlouván, aby napsal pokračování, a dlouho byl přemlouván a on se vlastně velmi zdráhal, mimo jiný proto, že, jak jste citoval, mu to vlastně sice šlo snadno, to psaní, ale bylo mu to hrozně nepříjemný. Jo, jako napadaly ho ty jako věci, ale bylo mu přitom jako hrozně špatně vevnitř, jakoby to vciťování se do toho zla, jo, ta perverze, jakoby. A to, že ve skutečnosti zlo samo o sobě nemá být předmětem nějaký pozornosti, to je, bych řekl, velmi moudrý pohled na věc. Konec konců proto já jsem směřoval k tomu, že respektujeme tajemství zla v jeho tajemství, ale zároveň ho bereme jako, že to je výzva k dobru, že v podstatě ono, když už ho člověk potká, když už mu teda, jak to říká podle mě moudře jeden kazatel, když mu teda skříží cestu, jinými slovy, člověk nemá chodit po cestách hledání a konfrontování zla, ale když tu jeho cestu, která je cestou k dobru, samozřejmě, to zlo skříží, tak dobře, tak se s ním nějak musí konfrontovat, ale není to tak, že má potom někde ho jakoby pronásledovat jako lovec, jo. A to mi přijde jako velmi, velmi takový jako moudrý přístup k věci, jo. Nevyhledávat to, nevěnovat, že existují způsoby zbožnosti, který vlastně věnujou tomu jako zlu a jeho království a jeho silám a jeho morfologii tolik pozornosti, že říká jako, proč tolik času a energie na sebe strhává tady ta jakoby vlastně fascinující v něčem, nebo tak nějak podivně přitažlivá, jako démonologie třeba. Tak to přece nemá být, člověk má jít teda po té dobré cestě a pouze když mu teda tu cestu něco zlýho skříží, tak s tím má nějak jako se konfrontovat, no, určitě. A ještě k tomu, pojedení ze stromu poznání dobrého a zlého. Jo? Já si myslím, že to je jako, že jakoby jedním z poselství toho příběhu je, jestli jsem správně pochopil, že tohle nějak jste vyjadřoval, že my nějakou intuitivní obeznámenost s tím zlem máme. Jo? My jako, já myslím, že to myslí i ten Jung, jo? Když říká, no ať už věříme nebo nevěříme, že nějaký satan naše nevědomí ho zná. Jo? A tohle je podle mě nápadně vidět v tom, když v nás, a to taky říká, že C.S. Lewis v té svý slavný v podstatě úvodní kapitole k tomu, k té knížce K jádru křesťanství, což jsou ty rozhlasové jeho úvahy, že když nám někdo vší silou dupne schválně na nohu, tak to v nás nezbuzuje jenom tu bolest, ale hněv a rozhořčení, protože v nás se něco vozívá proti zlu. Jo? Není to jenom ta fyzika toho, že to bolí. Konec konců, kdyby člověk si podobnou bolest způsobil při fotbale, tak si ji ani nevšimne.
ale je to to jakoby vnitřní rozhořčení a jo, Lewis pracuje s tím, že mluví teda k sekulární veřejnosti a on se snaží jakoby navázat spojení s tou intuicí, kterou mají i lidi zcela nevěřící, ale který jsou stejně, když jsou jakoby konfrontovaní s nějakou zřetelnou nespravedlností, tak to v nich vyvolá nejenom nesouhlas, nebo nejenom vědomí, že to je nějak jakoby škodlivý, ale rozhořčení, hněv, jakoby spravedlivý hněv, že to nejenom, že to je špatně, že to takhle je, ale že to takhle nemá být, protože to odporuje tomu, jakoby k čemu jsme stvořeni. No, takhle ně. No, potom ten spravedlivý hněv, jako to musím nějaký chvíli, ale zastavit. Určitě, určitě. On, Lewis, samozřejmě nechce se zastávat spravedlivého hněvu. On se pokouší ukázat vlastně původně posluchači britského rozhlasu, jo, protože to byly úvahy do rádia, který nikdy nebyl v kostele a není to věřící člověk, ukázat mu, že to, že v nás lidech obecně zřetelně nespravedlivý a třeba krutý chování vyvolává nejenom nesouhlas, ale taky rozhořčení, taky jako kdyby vlastně se v nás jakoby rozsvítí žárovka morálního dobra, nebo jak to říct. Takže to je jakoby trošku signál, že v nás je stopa toho intuitivního poznání dobra a zla, že je tady dobro a zlo a nejenom jakoby přírodovědecká skutečnost toho, že něco bolí a něco je příjemný, ale že v nás je i tohle tušení, který je v podstatě jakoby prvním krůčkem na cestě jakýhosi duchovního jakoby poznání skutečnosti. No, takhle nějak to je postavený. Že? No. Já jsem jenom chtěla říct, že prostě ten člověk je v tu chvíli, má pravdu a je to správný a spravedlivě se rozhořčí a může bojovat proti tomu zlu, ale musí to mít nějaký mantinel. No, aby se nestal on sám zlá, no, že? Ano, to se lehko překlutí. Nemá to v sobě živit přesně tak, protože ano, pak člověk snadno ze spravedlivého hněvu se stane samospravedlivý hněv. Já mám možná otázku. Jedna věc, o které jsi vlastně mluvil, ale která je i součástí dnešního mediálního prostoru, je určitá fascinace zlem. A já jsem teďka zhlédl doslova na Netflixu seriál, který popisuje hromadný vrahy v Americe a jejich výpovědi. A vlastně formou docela zajímavě mediálně udělanou je to vlastně popis absolutního zla. Ty lidé prostě vraždějí a ukazují, jak vraždili a jak probíhal ten proces. A vlastně tohle jako otázka je, no moje otázka je vlastně fascinace zlem a touha jako obsadit mediální prostor jako možná i adorací těch, kteří prohlašují nebo dělají zlo. Já jsem třeba v tomhle ohledu docela špatně nesl, kdy v prvních dnech války byl Putin všude. A přišlo mi to jako nespravedlivý vůči tomu, aby vlastně to dobro bylo ukazováno v mediálním prostoru, ale všichni ukazovali to zlo, tu tvář toho zla, tak jenom k tomu, jestli máš nějakou úvahu. No, pokud jsme vedle toho, že jsme prostě pouzí smrtelníci, tak pokud jsme taky duchovní bytosti, pokud k lidství člověka patří tak jakoby duchovní rozměr jeho existence, tak jako smíme tím pádem počítat s jakýmsi intuitivním poznáním dobra a zla v lidském nitru, no tak existuje taky cosi, jako řekněme, bezděčná fascinace zlem, jakožto jakýsi jakoby převrácený posvátno. Že jo? Ono se mluví o tom, že v tom úplně sekulárním, postmoderním, kulturním prostoru už
nezbylo jiný posvátno, než to, který je spojený se sexem a s násilím. Jo? Že to jakoby vlastně dost vytěžují média, že prostě to, co je nějakým způsobem spojený s lidskou sexualitou, která samozřejmě je pozitivně posvátná, když je to zázrak prostě života, je to boží vynález a tak dál, ale zároveň to má tu svoji jakoby obrácenou stránku. A pak teda násilí, který pořád, že jo, nějak v lidech vyvolává nějaký druh fascinace, který ještě zas přesahuje jenom to, co jde nějak jako psychologicky nebo jinak vysvětlit. Jo. A to, že se jakoby zatřpití cosi vlastně duchovního, ale v tomto případě ne kladně duchovního, tam, kde je člověk jako najednou, a to že ty sdělovací prostředky umí dneska mnohem líp, než kdy v minulosti, byť v minulosti podle mě někdy třeba veřejný popravy nebo veřejný tortury, jo, nebo tyhle věci byly vlastně to samé, akorát, že to nebylo na obrazovce, že jo. Jo, že to prostě žel jako, tak jako je dobrý, aby člověk hleděl na krásu přírody a žasnul nad nádherou stvoření, tak tenhle kladný rozměr toho lidského duchovního nitra má i tu pervertovanou, prostě tu jakoby převrácenou stránku fascinace násilím nebo zlem. Jo. Asi to nefunguje obecně, že jo, jsou lidi, já k ním teda nepatřím, ale jsou lidi, kteří vlastně ten fenomén masových vrahů nějak jakoby v nich vzbuzuje určitou jakoby prahnoucí zvědavost. Jo. A to nemyslím zlí lidi, jo. To jako asi, že to nevím, jak to přesně funguje, tyhle věci. Mě to jako, ve mně to žádnou zvědavost nevzbuzuje, ale znám lidi, kteří, ne že by se tomu chtěli odevzdat té zvědavosti, ale nějak to má nějakou jiskru pro ně, jakoby fascinace. No. Já možná narážím na to, že vlastně i postava Hitlera se stala takovým jako fetišem, když to přeženu, kdy vlastně ho nějakým způsobem studovali lidé jako i z pohledu odborného, ale pak se stal vlastně i nějakým fetišem takového toho zvláštního zla a mám za to, že Putin se jim stává taky, jo, že budeme se vlastně, když uvidíme obrázek Putina, tak vlastně budeme to mít spojený s nějakou postavou zla nebo možná s tělesněním toho satana, o kterém se tady mluvil. Určitě. Sakralizace jako v obou případech je velmi nápadná, ta důležitost symbolů. Že jo? Každý religionista zpozorní, když ten Hakenkreuz, prostě jakoby ta vlastně rituálně sakrální tvář toho nacismu, že jo? Kdy to jsou opravdu jakoby výjevy, který má člověk ve zvyku jakoby vidět v souvislosti s nějakým náboženským provozem, jo? Takový ty výpravný nějaký přehlídky, kde visí ten prapor s tím hákovým křížem. To bude sepšo, že jo? A v tomto případě, jo, ale tak to víme už v té době Sovětského svazu, jak to vlastně bylo všechno takový jakoby zvláštně náboženský, že jo? Ty velký symboly, ty veřejný rituály, ty ikony těch jako vlastně hrdinů v podstatě uctívaných takřka jako nějaký nadlidský podstavy. Jo, to je zřejmě, že jo, jakoby, jestli je pravda to, co říká psychologie náboženství, že člověk je tvor nevyléčitelně náboženský a že je buď náboženský vědomně, anebo nevědomně. A buď teda toho náboženství má ten nějaký, řekněme, etablovaný tradiční ráz, anebo je to vlastně nějakým způsobem překódovaný do něčeho, co možná explicitně náboženský není. Jo. Ale já myslím, že když Calvin vyslovil tu svoji památnou větu, že lidský srdce je továrna na modly, tak že myslel tohle vlastně. Jo. Že prostě, jestliže je člověk bytost stvořená k uctívání, tak buď uctívá stvořitele nebo něco jiného. Jo, prostě... Politiky, že jo, dneska. Ano, jo, to a asi je potřeba nespěchat s tím jakoby odsudkem,
přílišným, aby zase si člověk moc nefandil, jo, v tomhle, že on jediný teda jako v tom nejede. Ale to myslím... No, určitě. Ale že jo, ta věda o náboženství, když hledí na typicky náboženský způsoby chování a třeba spolčování a různých jakoby veřejných oslav a tak, tak v souvislosti, já nevím, třeba s vrcholovým sportem nebo právě s těma politickýma přehlídkama na Rudém náměstí nebo že něco zase trošku jiného, ale v něčem podobného je v té Číně, tak ono to má znaky typicky náboženského způsobu života. Jo? A to potom, když člověk vytvoří výčtovou definici 7 charakteristických znaků náboženství a ono jich to ne třeba 7, ale 6 splňuje, jo, tak je to takový, že se zdá, že to v tom lidském nitru zaplňuje vlastně zřejmě totéž místo, který u věřícího člověka jakoby patří tomu jeho vztahu k Pánu Bohu. Já bych měla otázku, jak vy osobně bojujete s tím zlem, který je v nás? Jako s pokušením ke zlýmu. No, tak to je běh na dlouhou trať a celoživotní zápas. Ale já mám naštěstí ve svém blízkém okolí několik příbuzných, který jsou nadaný nekompromisní upřímností. A mají dar napomínání a nebojí se ho používat. Ne, tak jako, já to říkám jako legraci, ale vlastně na tom podle mě něco je. Asi to známe, takový to, dokud jsem se neoženil, myslel jsem si, že jsem velkorysý člověk. A dokud jsem neměl děti, tak jsem si myslel, že jsem trpělivý člověk. To je podle mě jako velmi častý nástroj nějakého opracovávání povahy, ty lidi jakoby v blízkosti, těsný. No a je to určitě vlastně jakási pouť celoživotní. No. Si myslím, že ten lidský život je mimo jiný o tom povolání k proměně, který jako trvá od začátku do konce toho lidského života. No. K tomu mám vlastně ten citát Pavla. Chci dělat dobro, ale tíhnu ke zlému. Že? No. A to je, že jo, to je v něčem je to uklidňující, že dokonce i svatý apoštol Pavel v tom listu Římanům jasně říká velmi otevřeně, že teda jako s tím není hotov, jo? Že to je boj, to je Římanům 7, že jo? No, tak je to věc, ve kterým asi věřícímu člověku pomáhá modlitba, ostatní lidi kolem něj a dobrá vůle. Nebo teda přání, aby se to zlepšovalo. Tome, ty jsi chtěl něco? Už jsem to zapomněl, ale to byla jenom narážka na ten jeden výrok, co tam byl. Tak Martine, teda. Já mám ještě otázku spíš takovou náročnější, jak se dívat na toho člověka, respektive jak asi přemýšlí ten člověk, který to zlo páchá. To znamená vlastně ta osoba, to, co vidíme dnes a denně nebo čteme, těch třeba vojáků na té Ukrajině, kteří, myslím tady ruských vojáků, kteří úplně bezkrupulí to zlo páchají a jako kdyby prostě v nich ta morální etika nebo to, ta rozvaha vůbec nebyla. Co zatím jako myslíte je, nebo respektive je v nich tady nějaká aspoň stopa, že by se třeba nad tím svým činem zamyslel a viděl ho jako zlo? No podle statistiky vlastně krušný a vlastně smutný i co se týče nich, jo, tak většina z nich má před sebou život alkoholiků a zmařených, rozmlácených duší. Jo. Protože to je známý, že veteráni z Vietnamu, ruský veteráni z Afghánistánu, prostě ta komunita je tak totálně zdevastovaná. Těch lidí zdevastovaná tím, co někdo jim dělal a co oni dělali někomu. Prostě to co to dělá s lidskou duší, ale často, že jo, vlastně až pak doma samozřejmě. Jo.
tak je vlastně hrozný. Když se spočítá, kolik z těch lidí, kteří teda jakoby se vrátili z války, pak upadla do jakoby těžké závislosti na alkoholu nebo na drogách a tak dále, tak je to prostě strašně smutný příběh, jo, těchto z těch komunit veteránů. A řekl bych, že v něčem je pro lidskou duši asi ještě víc devastující to zlo, který člověk sám spáchá, než to, co mu někdo udělá, protože tam aspoň je pro něj jakoby ten světlej moment, že byl obětí a ne pachatelem, že jo. To, co si myslím, že jakoby v něčem trochu pomáhá, byť bych to na to nechtěl jakoby převíst a tím to odvysvětlit, tak je takový to bádání, v literatuře se často objevuje komentář takzvaných Milgromových pokusů týkající se autority. To byl prostě takový poměrně jakoby rozsáhlý výzkum, ve kterým měli jednotliví studenti dávat ty elektrické rány chybujícím, jo, a ve skutečnosti oni byli předmětem toho výzkumu, no a ty čísla jsou 48 až 63% těch jakoby trestačů dali ty dávky ohrožující lidský život, jo, protože tak delegovali tu jakoby tu režii na toho badatele, který to jakoby řídil a který je nezastavil, že jakoby takový ten vnitřní policajt, jo, a teď já mu můžu ublížit, co když má slabý srdce, jako je vypnutý, evidentně je prostě suspendovaný úplně. A já mám za to, že za prvý, tak že voják v armádě a nejenom v ruské armádě, pokud by z nějaký humanity třeba chtěl nesplnit rozkaz, tak taky může dostat kulku do tejla, že jo, to je prostě jako takhle vyhrocený. A druhá věc, oni přece jsou jistě taky saturovaný možná od dětství, jak to prostě člověk se od té situace v Rusku dozvídá, tou interpretací nebo tím způsobem čtení skutečnosti, která jednoznačně dává jakoby morální právo do rukou těch tý ruský armády, jo. A to setkání s tou realitou na té Ukrajině sice určitě je velká kognitivní disonance, ale podle mě to takhle nepřeprogramuje tu psychiku, pokud od dětství jako ty dětičky v tom Rusku prostě chodili v těch uniformách a jsou vlastně utvářený tím mýtem toho jakoby vlastně národovectví sakrálního ruského, tak to je asi úplně nějakých několik jako silných zkušeností někde v Mariupolu jakoby úplně z toho jakoby nevytrhne, jo, jestli to utvářelo jejich představivost vlastně velkou část života. Takže já si myslím, že to ono, že tam určitě hraje velkou roli to vypnutí morálního policajta, jakoby. Že to je mimo provoz, jakoby, ta instance, která by tomu člověku řekla, tohle ale nemůžeš dělat přece, jo. Jako, když utíkají a nemají zbraně, jo, nebo něco takového. No. Ale pak jsou taky samozřejmě ty případy, ale to je podle mě něco jiného, jo. Ty, který si tam teda jakoby dohledávají ty mikrovlnky a to bych řekl, že je asi zase ještě jako jiná kategorie. No. Nicméně asi potom se jim to teda naskočí a vrátí v té podobě, pokud třeba skončení toho konfliktu, tak jak jsem to říkal na začátku. Určitě. Já jsem svýho času hodně se bavil s člověkem, který se pastoračně věnoval americkým vojákům, který byli ve Vietnamu a který prostě mu jako zpovědníkovi vyprávěli o věcech, právě o věcech, které dělali oni, jo. Jak třeba, když tam přišel ambiciozní důstojník, který chtěl vlastně jakoby udělat něco, jako za co dostane medaily, a tím samozřejmě zvyšoval riziko těch vojáků, kteří byli pod jeho velením, tak oni ho docela často popravili. Prostě, protože on je ohrožoval, že jo, on jim dával rozkazy, který jakoby byly riziko, protože chtěl medaily. No tak jako způsob, jak být v bezpečí, je prostě takovýho člověka jako to, no, zařídit nehodu nějakou.
A taky prostě příběhy lidí, který samozřejmě teda jako rozmlácený duše a těžká závislost a tak, že prostě v té situaci jakoby živlů utržených ze řetězu se prostě docela běžně stávalo, že ten voják se jakoby pokoušel dostat co nejblíž k tomu, na koho střílel a pak nějakou zbraní, kterou nemím pojmenovat, která způsobila, že tělo toho dotyčného Vietnamce teda, explodovalo tak, že se jako úplně až to dopadlo na toho, kdo střílel, jo. A teďka tohle z těch lidí leze, jako jo, samozřejmě v pláči a takovejhlema věcma, když mají ty lidi, a samozřejmě je to šílený pocit viny taky, jo, protože to není jenom ubližovali nám a mučili nás a řezali nás, my jsme ubližovali, mučili, řezali. To je jako, podle mě na tom to je vidět, jo, kdyby to člověk chtěl, to samozřejmě není možný to takhle jakoby účelově vytěžit teologicky, jo, ale skoro bych řekl, že na té trýzněné duši toho veterána je vidět, že je to tvor stvořený k božímu obrazu, jo, že to lidství nejde vypnout a jakoby zrušit, ani když by to člověk sám třeba chtěl, jo, čistě jenom proto, aby to méně bolelo. Mám tedy otázku, nakolik je dobré bojovat proti zlu, anebo jestli to zlo člověk má nechat působit, nebo v jakou chvíli je dobré se tomu zlu už zepřít, že právě ta říká o tom, že dávali ve zprávách Putina, tak jako třeba jestli to nebylo i kvůli tomu, že chtěli, aby se ty lidi jako nějak brání, nebo nějak i si všímali, že tam to zlo je a měli proti tomu nějakou jasně reakci, nevím. Jasně, to je, děkuju, to je jakoby velmi, velmi důležitá připomínka, která mě i dneska večer několikrát napadla, že totiž na jednu stranu je určitě pravda, jak jsme před chvilkou o tom mluvili, že člověk nemá jakoby to zlo vyhledávat a slídit po něm a jako aktivně se pokoušet mu jakoby být v patách, jo. To si myslím, že může být právě projev takový neúplně zdravý fascinace něčím zlým, jo, jako když člověk vidí démony za jako kdečím. Na druhou stranu ale, že jo, na tom našem světě se děje spousta věcí, ne dobrých, nebo vyloženě teda hrozných, taky proto, že se dějou mimo zorný pole všech lidí, kteří by s tím mohli něco udělat. Jo. Konec konců to, jak neutěšená situace je v velké části Afriky, je částečně taky proto, že my to prostě nevidíme. Protože aspoň část z nás, Evropanů, by prostě jako reagovala soucitem a milosrdem. Aspoň část z nás by, utrhlo by nám to srdce, ten pohled na ty sirotky. Jo. Ale my je nevidíme a není zas až tolik lidí, kteří mají zájem na tom, aby jsme je viděli. Že jo. Protože jo, to prostě jo, taky určitě by proti tomu byla a možná i jakoby v něčem opodstatněná vlna protestů, kdyby se třeba ty jakoby trpící v rovníkové Africe příliš jako vizualizovali, já nevím, v sdělovacích prostředcích, jo, že prostě by to mohlo být fakt traumatizující pro křehký lidi nebo pro děti a tak. Ale je to trochu vlastně zápas, že jo. Je na jednu stranu, jejda, tak nesmíme to zamíst pod koberec, aby jsme si mohli dopřát pohodový život za tu cenu, že vlastně se díváme jinam, než kde se děje něco zlýho. Ale na druhou stranu je tady to úskalí toho škodlivého efektu, té expozice zla. Jako jo. A asi to nemá zobecnitelnou odpověď. No. Asi prostě každý musíme sami jako si to vybojovat v sobě. Jo. K tomu možná jenom poznámka. Vlastně 2014, kdy vznikl konflikt na Ukrajině, tak mám pocit, že Evropa zavřela oči vědomě, jo? Že to bylo takový jako nechceme se s tím zlem teďka zabývat, ještě není čas. A vlastně až ta hrůza toho napadení teprve probudila tu touhu vidět zlo, možná ho i pojmenovat, jo? Že do té doby ten Putin byl přece jenom tak OK, ty lidi tam asi byli Rusové, asi chtěli k tomu Rusku, ten Krym asi taky, tak nějak jsme se to omluvili, ale zároveň
už to zlo tam bylo. Ano, protože celou dobu, že jo, je nějakým způsobem přinejmenším potenciálně ve hře mechanismus vytěsnění, to, že člověk prostě jakoby vytlačuje na okraj svýho obzoru věci, které buď ho znepokojujou, nebo by ho třeba přinutili změnit nějak priority, tak je jakoby radši nevidí a tak si trošičku jakoby vylhává ten jakoby dobrý obsah toho, co se mu do zorného pole dostane. No. Takže to je jakoby určitě, spíš jsou to jakoby takové dvě krajnosti, mezi kterými je potřeba nějak moudře prostě hledat cestu. No. Já bych se chtěl zeptat, jak dalece musí být moc spojován se zlem. Vždycky jo, vidíme případy z historie, že jo, jak už to byly štěstí nebo i z daleké historie, takhle se to musí, mně to tak připadá, že jak má někdo moc, tak potom prostě zneužije to zlo, nebo využije to zlo pro sebe, že jo, žije v tom zlu. Jak je to nutné, aby to bylo, to připadá, že to je skoro vždycky, jo, že to je spojený ta moc, jo, s tím zlem. Jakhle se teda... No, moc korumpuje, že jo, to je takový okřídlení rčení, že moc, jakmile jí prostě, jakmile jí tý moci příliš mnoho v jedněch rukou, nebo v několika málo párech rukou, tak se prostě bez děky začne odvíjet proces jakoby nevykazatelnosti těch, kdo mají tu moc větší než ty ostatní, a taky jakýhosi možná i bezděčného nebo dlouho bezděčného jakoby opevňování se v té pozici moci, typicky ty, kdo se dostanou do třeba i demokraticky zvolený do pozice, tak si pak zařídějí změnu pravidel, aby už to měli doživotně a tak dále. Že to je, skoro to vypadá jako určitá fyzika, jo. Jistě existují výjimky, jistě se občas na trůn dostane nějaký světec, který vůbec, jo, v podstatě by bylo nejlepší, kdyby se panovníky stávali ti, kdo to fakt nechtějí dělat. Tak jako když se volí děkan u nás na fakultě, tak no ne, tak nominační výbor vždycky obchází a snaží se zlomit potenciální kandidáty a jejich jakoby poslední nejzoufalejší argument je, prosím vás, vemte tu kandidaturu, přece nechcete, aby to dostal někdo, kdo to fakt hrozně chce dělat. No. Ale jo, je to, tak konec konců obhájci demokracie říkají, že to vlastně je na jednu stranu hrozně problematický a nevýhodný uspořádání společnosti, ale že je snad relativně jakoby nejlepší prevencí akumulace moci v jedněch rukou. Jo? Že to je vlastně snaha zabránit tomu, aby se konkrétní jedinec anebo nějaká malá skupina dostala do příliš velkého mocenského jako náskoku oproti všem ostatním. Já bych se ještě zeptala, jestli se zmínil o tom, že člověk má v sobě ve svém svědomí, nebo prostě něco v něm je, co mu pomáhá, aby poznal, co je dobrý a co je špatný. Ale jak potom si člověk vysvětlí ty rozepře mezi křesťanama, který vždycky třeba byli mýma kamarádama a teď oba dva máme pocit, že my máme pravdu, protože ta naše pravda je to, co je to správný. Když třeba se měli přijít uprchlíci ze Sýrie, křesťani, tak se křesťanstvo tady rozpojilo a každý si myslel, že to jeho je to správný. Jo? Tak dá se nějakým způsobem, tak z toho mě logicky vyplývá, že tak jednoduchý to není, že by každý člověk správně věděl, co je dobře a co je špatně. Dá se nějakým způsobem, třeba já jako babička můžu nějakým způsobem ovlivňovat děti k tomu, aby byli opatrní, aby dokázali přemýšlet vlastní hlavou jemně a ne strašně jakoby rychle a bez rozvažování něco posuzovat, nechat se ovlivňovat. Dá se tohleto? No. Já vím, že je to směšný, ale pro mě... Není to směšný, ne. Vůbec ne. Spíše to... Je to byl povzdech, já mám 4 děti, že jo, a samozřejmě to jako tak trochu řeším dnes a denně.
A navíc tady mám z vědy. Budeš dneska po. Tak, tak. Přesně, přesně. Abych se držel při zemi. Tam, kam patřím. No, já myslím takhle. Podle mě poměrně užitečný rozlišení, protože jste mimo jiný taky zmínila to slovo svědomí, který trošičku někdy mezi věřícími je předmětem sporu, protože někteří mají za to, a chápou taky některé místa v Bibli, že svědomí to je jakoby boží hlas v člověku. Jo? Že svědomí to je ten, řekněme, tichý hlas Ducha Svatého v lidském nitru. Jo? Úplně teda podle všeho to tak není. Jo? Jedno místo v Novém zákoně je, bych řekl, docela zřetelným upozorněním, že takhle jednoduchý to není, kdy apoštol Pavel říká, že na jednu stranu jeho svědomí ho neobvinuje, ale že to ještě není úplně jakoby poslední instance. Jo? Svědomí totiž, alespoň podle teda té klasické definice, je jakási instance v člověku, která kontroluje nebo která bdí nad tím, jestli jedná v souladu s tím, co považuje za správný. Ale jestli to, co považuje za správný, je správný, to je ještě pořád docela napínavá otázka. Jo? Jinými slovy, dítě vyrostlý ve zlodějský tlupě nebude mít výčitky svědomí, když jde krást, protože k tomu bylo vychovávaný. A naopak možná bude mít výčitky svědomí v situaci, která by nás překvapila z opačného důvodu. Protože prostě to svědomí je jakoby neutrální. To svědomí člověku jakoby říká, teď děláš něco, co si myslíš, že je špatně, anebo teď děláš něco, co považuješ za dobře. Jo? A přesně z tohohle důvodu je výchova, to znamená to, jakým vlivům je dítě vystavený od malička. To jest to všechno, co nějak ovlivní, co to dítě považuje za správný. Vlastně strašně důležitá, protože má-li to svědomí pro něj být jakoby vlastně moudrým kompasem, který ho směruje hodně podobně, jako by ho směroval, nebo jako ho směruje ten tichý hlas Ducha Svatého vnitru, tak je samozřejmě žádoucí, aby to jeho poznání, taky poznání světa a jeho složitosti a tak dál, bylo co nejlepší, nejkvalitnější a co nejméně se podobalo poznání dítěte, které vyrůstá ve zločineckým nějakým gengu. Jo? Takže podle mě, že jo, pro nás, kdo vychováváme děti nebo vnoučata, je to velká výzva, je to velký úkol. Samozřejmě prostě jako je mnoho toho, co nezmůžeme a ani nemůžeme. Jo. Zase jakoby ty věci nejde do dětí a vnoučat vpravovat proti jejich vůli. Jo, nebo prostě nějak mocensky, když mluvím o té moci. To nejde, to nefunguje. To má spolehlivé opačné účinky. Ale je to moc důležitý právě proto, že ten jako vnitřní kompas, jakkoliv bych řekl, že ten jeho základ, jestli tomu správně rozumím, je něco, co dostáváme do vínku, tak se ale utváří v průběhu života. A proto je hrozně důležitý, jakým vlivům je člověk vystaven. Tak jo, ještě máme nějaké otázky, jestli jdeme pomaličku zpět ke konci, ale nechci vás úplně zabít, tak říkejte. Ne, tak... Já mám ještě takovou otázku, že mi přijde, že dřív se za dobro považovalo něco úplně jiného a to se tak vývojem společnosti mění a teď je dobro úplně něco jiného, jo. A jak v tom jako třeba, je to hrozně jako ničí, jo, jak to, jako jak já jako křesťan to mám zasahovat a říkat těm lidem, to už není dobrý, to vy si to myslíte, že je to dobrý. Jako jde to vůbec tohleto, mám to nechat plynout, mám, u své rodiny to můžu dělat, že jak jste říkal, vychovávat ty děti. Já jako učitelka to ve škole taky říkám třeba dětem, ale jestli to máme dělat vůbec. A co myslíš tím dobrem, který je? Já myslím třeba dobro, že
úplnou blbost řeknu. Dřív bylo běžný, že děti nosili úkoly, že se ve škole poslouchalo. Teď je naprostá volnost ve výchově, nemusí se plnit věci a je to dělání, jako to je to dobro, takhle to má být. Jo. A spoustu maličkostí se takhle posouvá. Jasně. Já myslím, že to zase je jakoby věc, která není úplně zobecnitelná, protože životní cesta a konec konců zaměstnání, povolání každého z nás trošičku jakoby zadání tady toho úkolu staví jakoby jinak. Jo? Jestli je člověk učitel nebo učitelka, jestli je člověk řemeslník nebo šéf firmy, po každý to bude trochu vlastně jinak s tím, na jak v rámci té sféry vlivu, abych tak řekl, má nebo nemá působit. Obecně snad teda říct jde to, že tak jak se píše v Bibli stále znovu, tím povoláním číslo jedna je být solí a světlem, to znamená pokud možno, teda jak to jenom lze být teda tím dobrým příkladem, který akor jako v těch našich společenských podmínkách, které jsou takový, jaký jsou, tak teda hlavně tím, jaký člověk je, co člověk dělá a až za třetí, co člověk říká. Jo, já si myslím, že asi nejde úplně přecenit tu sdělitelnost různých jako třeba zásad toho, jak by věci měly být, která je ve slovech. Jo, protože ta současná kultura obecně a ta česká zvlášť, je, ty slova jsou mnohem slabší, jo, dneska, než třeba byly dřív. Určitě na to nejde rezignovat. Zároveň jistě je vždycky potřeba jakoby nějak jakoby mít na paměti to, že věřící člověk je v naší zemi velmi snadno a rychle a docela často možná i vlastně předčasně a ne úplně spravedlivě viděn jako katecheta, moralista, jako někdo, kdo vlastně zastává takový jakoby konzervativní názory, který hlava nehlava teda rozdává kolem sebe. Tohle je karikatura, je to nespravedlivý. Zároveň je potřeba jakoby si trošičku být vědom toho, že takhle je snadno člověk čten i tehdy, když by se snažil jako opravdu mluvit jenom o nějakých dobrých principech, který se posouvají neblahým směrem, a neměli by se takhle posouvat. No. Je to trochu stížený, jo, protože je snadný být nepopulární tím, že člověk prostě třeba jenom na něčem trvá, že se prostě, jakoby, prostě pravidla respektujou a dodržujou a tak. No. Asi je potřeba hold jako v tom prosit o milost. Já bych na to nerezignoval. My čteme teďka na dobytí toho Izaia, toho Jeremiáše. Tak on chudák zůstal sám. Jako nakonec nikdo ho tam neposlouchal, tom Izraeli. Jo. Ale on přesto to, jak to by říkal to Boží slovo, že potom přišel trest v podobě zla a zničení vlastně jednoho národa, ale do vyhnanství, jako odlečení. Tak to je potom druhá věc, ale jako nerezignovat. No. Určitě, no tak... Že nemůžeme si říct, jako i kdyby jsme zůstali sami, tak bych prostě jako pořád jakoby, to Kristovo dobro jakoby hlásal. To je pravda, ale fakt je, že děti jako takový daleko víc si vezmou z toho, jak se ty rodiče chovají, než co jim říkají. To je a to jsou hodně maličký a už to vidíte, už to poznají. No. A já bych řekl taky ještě v této souvislosti, já souhlasím úplně, jo, tak konec konců v tom 16. století, jak tehda teda Martin Luther říká, zde stojím a nemohu jinak, a že ten císař, který byl takový trošičku jakoby nalomenej, tak ale nakonec došel k závěru, že přece nemůže to být tak, že tenhle jeden má pravdu, nebo je v právu, zatímco všichni ty ostatní, který zastupují. A bylo to tak přitom. Bylo. Jo? Takže je to tak, a v Bibli znova a znova je to tak, že jenom ta menšina má pravdu. To tady jako demokracie nefungovala. Přesně tak, jo, tak to je. Akorát ještě podle mě pro mě je vždycky v tomhle důležitý, já jsem z nevěřícího prostředí původem, jako z rodiny, která jakoby neměla vazbu na žádnou církevní podobu křesťanství a uvědomil jsem si až teda
jakoby po nějaký době, kdy jsem se vlastně snažil jakoby taky trošku třeba svým bratrancům jakoby mluvit do života, nebo jim jakoby sdělovat boží principy, nebo jak to říct, že vlastně jestliže oni jako věřící nejsou, tak pro ně v jistém slova smyslu ty jako třeba biblické principy třeba to, co v Pavlových epištolách jsou vždycky takové ty výzvy a pokyny k tomu, jak člověk má jakoby vést svůj život. Pro někoho, kdo už je jakoby vnitřně proměněný a už teda jakoby tím pádem má i tu motivaci, než pro člověka, který vlastně asi možná spíš, jak mi to kdysi jednou jeden kazatel řekl, já od té doby mám pocit, že v tom je určitá moudrost, že on jakoby víc potřebuje to evangelium, než ten zákon. Jo? Ten člověk, který vlastně ještě se nepotkal s tou proměňující milostí, tak ne, že by taky nestálo za to občas mu teda něco jako povědět i z toho, jak by to mělo být, ale jo, já jsem uvěřil v 19 a někdy by předtím v 15 mých letech někdo jakoby vykládal o jakoby božích principech toho či onoho, tak já bych asi proto vůbec neměl jako čidlo, jo? Protože bych jakoby nerozuměl tomu, proč by to takhle mělo být a neznal bych to zevnitř. Takže no. Pojďme asi na poslední otázku, jestli někdo vygeneruje. Tak poslední otázka. Předtím jsem se dotkal otázky toho, kdo působí zlo, a teď se naopak zeptám toho, kdo prožije zlo. Jak má potom směřovat v dobru, respektive co může být pro něj něco, co ho jako nasměruje, i přesto, že zažil zlo a setkal se fyzicky třeba se zlem, k tomu směřování v dobru. No, jako asi je-li otázka položená takhle, tak pro mě asi snáz se hledá odpověď ne na ose těch přece jenom abstraktních podstatných jmen zlo a dobro, ale jakoby v tom osobnějším a jakoby přiznaně vlastně křesťanským pohledu na věc, tak přece už v těch evangeliích je vidět, jak spousta lidí, kteří jakoby prožili něco bolestného a těžkého, a jako kdyby tyhle lidi měli často, ne nutně vždycky, jo, ale často jakoby větší citlivost nebo víc otevřený srdce jako k tomu, co ten Ježíš vlastně přináší a čemu spousta lidí jakoby moc nerozumí nebo to ani neobjednává, ale lidi právě, který třeba jakoby byli pošramocený a měli velký trápení, nemoci nebo něco takového, tak jako by měli měkčí srdce, nebo jako, ne vždycky, jo, to srdce může být i zatvrzelý, že jo, tou bolestí, ale ta moje vlastní zkušenost v těch 19 letech, kdy prostě já jsem taky měl jako velmi nějaký těžký období z různých důvodů a ta, jakoby najednou to setkání s tím, co, k čemu jsem pozvaný, co je mi vlastně nabídnutý v té zvěsti evangelia, až člověku jakoby hrkají slzy, až mu to připadá, že to snad ani nemůže být pravda. Jo. Jako jakýsi vyústění toho pachtění a plácání se v nějakém vlastním zranění nebo v tom, co člověk jako třeba bolestního zažil. Tak to proměňující setkání s odpuštěním, s tou milostí, která najednou jakoby mávnutím kouzelního proutku jako najednou člověku jakoby umožní věřit, že všechny ty trable, všechny ty věci, které sám zkazil, anebo které mu jiný ublížili, vlastně nejsou to hlavní, nebo nejsou to poslední, nebo nejsou tou osudovou prostě tím šrámem na té duši, která už se nikdy neuzdraví. Tak tenhle jakoby osvobodivej jako prostě závan toho milosrdenství, který přichází z nebe, tak mi připadá jako ohromně uzdravující.
Říkají mi to kamarádi, kteří dělají kaplany v nemocnici nebo ve vězení. Jak prostě, to je jakoby překvapivě častá zkušenost, až i včetně toho rozbrečení se, jako toho člověka, který vlastně najednou teda to často poprvé slyší, nebo poprvé to slyší jinak než karikaturu v nějaký komediální taškařici v televizi. Jo, to pozvání, který zaznívá z toho Ježíšova příběhu, a to mi přijde, že to je teda jako taky konec konců ty veteráni té americké armády, o kterých jsem se zmiňoval, ten zpovědník, ten pastor měl tuhle zkušenost, jo, že prostě to, co opravdu přichází jako zázračná, proměňující, najednou moc jako z nebe do těch jako strašně pošramocených jako životů a zízvených duší těch bývalých vojáků, je tohle, jo. Že často ty jakoby drsný, jakoby chlapácký chlapy, který se jako rozbili breče jak malí děti, jako jo, z toho. Jo, a v tom to mi přijde jako strašně silný, to co zaznívá z evangelia, z toho, že Bůh sám se sklonil na dno lidský bídy, ty mojí lidský bídy v tom Ježíšově příběhu. To není jenom o tom vyprávění, to je o tom, že ten Bůh opravdu se může toho srdce dotknout v tu chvíli. A dokonce se může toho srdce dotknout prostřednictvím toho člověka, který tam přijde a je vlastně, je tím zázrakem v té situaci. Jo. To mi přijde fakt jako dobrý v tom filmu. Jako, ptáš se, jestli se dějou zázraky, tak ty buď ten zázrak, který se přihodí tomu člověku, který ho ti Pán Bůh poslal do cesty. No. Já myslím, že to je asi nejlepší tečka toho dnešního povídání, protože to si budeme povídat. Asi většina z nás jsme tady křesťané, takže jsme asi zažili to setkání s tou milostí a díky Pánu jsme to mohli prožít. A určitě je to i možná cesta pro to, abychom byli šířiteli toho dobra, jak si o tom povídal. Tak jo, já vám děkuju a ještě jednou. Díky. Určitě můžeme dál pokračovat v debatě, ale teď už individuální a určitě ještě si můžete objednat. A nevím, jak dlouho, ale tak za 10 minut bychom asi ukončili. Jo? A můžeš si ještě objednat, jestli chceš něco dobrýho. Jak děkuju. Děkuju.